Radim bude ve svém živu. Tak se rozejbejte taky, za chvíli tam vyrazíme se aspoň podívat. Už se na to přišel. Matěj a Drahé. A tak a co no? A dole vzduchu, že jsou taky trošice jako dřevo. Nebo my nehrajeme za cimpata. Taky ne. A jo, ty hodná. Je to ve hvězdě,